Čau lidi, dneska mám trošku jinýho pacienta než v předchozích videích, totiž odešel mi notebook. Co se stalo? Pravděpodobně se vylomil napájecí konektor ze základní desky. Jestli je to jenom tím, a myslím si, že jo, protože příznaky jsou takový nabíjí, nenabíjí podle polohy konektoru v tom jacku vlastně. Tak jestli je to tímhle, tak to zkusím opravit. Čeká mě rozborka a uvidíme. No. Pokud je opravdu ten konektor jenom vylomený, tak ho zkusíme trošku přihřát zpátky a snad to bude fungovat. Jestli ne, no horší už to být nemůže, protože to teď nefunguje. Jak budu postupovat? Rozborka tohle modelu je to Asus K53, starší krám, ale furt ještě mi slouží dobře. Tak je poměrně složitá, musí si z obou stran sundat klávesnice, něco povolit z vrchu, něco povolit ze spodu, to všechno zkusím natočit. Pár obecných věcí k rozborkám notebooků. Vždycky samozřejmě odpojit napájení, což v tomhle případě už není až tak důležitý, když to napájení stejně nefunguje. Vyndat baterku, až to bude zpátky pohromadě, doufejme, tak první spuštění proběhne bez disku, kdyby náhodou něco, ať nepřijdu o data, protože už je řečeno, ty data jsou už cennější než ten notebook jako takovej. Čili vyndám z toho všechno, co by se mohlo nějakým způsobem poškodit a jdem na to. Tak, k té rozborce. Potřebujeme nějaký základní vybavení. Já osobně mám hrozně rád tuhletu sadu, je to malá sada Hama, kde je vlastně všechno, co budu potřebovat. Malý křížový, malý plochý šroubováčky plus je vlastně jednoduchý šroubovák, tak jako, do kterého se to zapojuje. Potom na samotné půlení toho notebooku je potřeba nějaká plastová věc, aby jsme ho zbytečně nepoškrábali. Dobře funguje kytarový trsátko, jsou na to speciální plastové škrabky a nicméně si ukážeme, že to jde celkem dobře i s třeba starou nějakou platební kartou nebo starou kartou. Tak to jdem zkusit.
Takže dalším krokem bude vyndat základní desku, protože konektor je přímo na ní a abych měl lepší přístup, tak si ji vyndám celou. Všechny šrouby, které drží základní desku, jsou označené takovou bílou šipkou. Pak vám ukážu detail, takže to povolíme a musíme odpojit monitor a ty přídavné porty na pravé straně notebooku, které jsou vedený kabelem. Při té příležitosti, když už to mám také rozdělaný, tak ještě kouknu na větráček, protože notebook se v poslední době hodně hřeje, hodně fouká. Myslím si, že vlastně jednak lopatky toho větráčku už od pohledu jsou vidět, že je na nich nachytaný prach, ale hlavně v tom výdechu je vlastně taková mřížka a pokud ten notebook provozujete v trošku prašnějším prostředí nebo po delší době, se vlastně na té mřížce vytvoří takový skoro filc z toho prachu. Problém se sundáváním větráčků je, že vlastně v dnešní době se teplo od procesoru a od chipsetu a tak dále odvádí vlastně takzvanou heatpipou, což je tenkostěná trubička, ve které je nějaká kapalina, ta se odpařuje a u toho chladiče zase kondenzuje a takhle vlastně přenáší to teplo od toho zdroje tepla k tomu chladiči. Aby to dobře fungovalo, tak vlastně mezi tím chlazeným prvkem, mezi tím procesorem nebo tím chipsetem a tou heatpipou je nanesená pasta, která vyrovnává, vyhlazuje povrch obou těch součástek tak, aby to jejich spojení bylo úplně dokonalé. Jelikož ten notebook je přes 4 roky starý a je hodně používaný, tahle pasta bude úplně zničená, stálo by za to ji vyměnit. Bohužel ji nemám, teď ji neseženu, takže s tím nemůžu nic dělat. Kdyby to někdo dělal, určitě zvažte, jestli ji vyměnit nebo ne. Vedlejší důsledek toho je, že nemůžu sundat chipset, nemůžu sundat tu heatpipu z procesoru z chipsetu, tudíž s tím budu pracovat jako s jedním celkem a musím si dát pozor, abych něco neulomil. Tak jo, jdem na to. Pak nemůže foukat tolik, kolik bych chtěl, takže to zkouknem taky. Tak, jak jsem říkal, toho větráčku, jo, tak tenhle ten bordel, to je to, co brání v tom správném chlazení. Jak se ho zbavit, je poměrně jednoduchý. Pokud chcete profukovat nebo vysávat ventilátor, je dobrý ho odpojit od té základní desky, protože elektromotor, který tam je, v případě opačné funkce funguje jako generátor. A to poslední, co chcete, je pouštět si do základní desky nějaký nesmyslný proudy a napětí. No. Odpojíme a teď by se dal vyluxovat nebo vyfouknout.
Samozřejmě by byl lepší lux, nebo vyfouknout kompresorem, stlačeným vzduchem. Na stlačený vzduch v lahvích dávejte pozor, protože stlačený vzduch v lahvích málo kdy je sušený a vlastně díky té teplotě, kterou má při tom vyfouknutí, kdy se rozpíná a prudce ochlazuje, tak vám zároveň bude kondenzovat veškerá vlhkost, kterou máte ve vzduchu, nebo která je přímo v tom stlačeném vzduchu. No. Takže to poslední, co chcete, je foukat to dovnitř do počítače, vyfoukávat si tím počítač a hned ho zapnout. Že opravdu hrozí, že si tam někde uděláte nějakou vlhkost, kterou fakt nechcete. Jo. Když už chcete používat stlačený vzduch k čištění počítačů, vyfoukat a nechat vyschnout. Jo, dejte tomu 10-15 minut podle toho, jaká je teplota, jaká je vlhkost. Pak až zapněte. Upevnění toho konektoru jsem prohřál, ale všechny vypadaly celkem dobře. Ještě jsem malým šroubováčkem upravil uvnitř ty pružný jazyčky, do kterých vlastně ten konektor zapadá. No a dejme tomu, že víc s tím asi neudělám, takže základní desku odložím.